Dámy a pánové, naším dalším hostem je Sabina Slonková. Paní Sabina Slonková, přední česká novinářka, pokud jde o investigaci, možná úplně první, nositelka řady cen. Kolik cen, kdybychom to tak shrnuli, jste dostala? Já je nepočítám, ale nechci, aby to všechny ty významný jste dostala, ale taky, jak si máte zcela ojedinělou historii v tom, že na vás byla objednaná dokonce vražda, jak víme, že jo? Soudy tvrdí, že to takhle bylo. Soudy tvrdí. No, já jsem si taky všiml, že pak to vždycky někdo začne spochybňovat a začne říkat, ona nás taky vyvádí, proč by jí oddělal, ale bylo to tak a soudní výrok byl, že to byl. Byla, já jsem skutečně žila v tom, že se to plánovalo. Že se to plánovalo. No ale dneska, jak vy to tam teď máte nějak nově, jste ředitele a šéfredaktor, vy jste šéfredaktorka? Ano. Šéfredaktorka Mladé fronty Dnes, což je dneska horká židle. To jednoznačně. Protože to koupil pan Babiš. A teď vzniknul ten ohromný chomač, jak bude Mladá fronta Dnes nezávislá, když je vlastněna soukromým majitelem, což jsou ale všechny české noviny vlastněný soukromým majitelem. To určitě a já na jednu stranu chápu, že s tím někteří lidé mají problém, protože Andrej Babiš samozřejmě je velmi aktivní v politice, je čelným politikem, je ministrem financí, takže pro spoustu lidí to vzbuzuje spoustu otázek, ale musím říct, že pro nás to opravdu neznamená nic jiného, než to, že je to politik, o kterém píšeme. Já vím, no ale první, kdo klade ty otázky, jsou novináři, že? Kolegové. No, ale na to já vždycky říkám, podívejte, zameťte si před svým vlastním prahem, protože my máme transparentního majitele, pokud chcete něco zpochybňovat, tak víme, o čem se bavíme a nebavíme se o nějakých zákulisních lobbystických tlacích, které často ani nejsou vidět, ale tady prostě nejsou. Tady je majitel, tady jsem já, mezi námi je dohoda, že obsah je moje záležitost, on mi do toho nezasahuje. A ty noviny fungují bez ohledu na to, kdo je majitelem, kdo je vydává. Tak já jsem si sám myslel, že vy sama byste jako osobnost měla být garantem, že svoji osobní kariéru nezahodíte za to, že budete pak poslouchat nějakého Babiše případně? Ne, dohoda mezi mnou a panem Babišem je skutečně taková, že obsah je moje odpovědnost a on mi do toho nemluví. A ví, že bych nikdy do toho křesla neusedla, kdyby ta dohoda taková uzavřená nebyla. No ale víte, jak vás studujou kolegové? Novináři. Ale to je problém těch kolegů novinářů, ne náš, protože my se prostě snažíme dělat tu práci, jak nejlíp umíme. Ale já nemyslím teď noviny, já myslím vás osobně, že oni vysvětlou, že jste dobrá, to jak si vám dneska už těžko někdo v zemi může upřít, protože tady nikdo nepřišel s tolika aférama jako vy kdysi a vlastně pořád. Ale na druhou stranu říkají, že to je váš nedostatek, že jste schopná se stát obětí zdroje a tak podobně. No jo, ale to mluví o věcech, o kterých vůbec nic neví. Takže v tu chvíli ten názor mě opravdu nezajímá. No a pak je třeba Respekt, který to vyřešil, tak? Protože patří pod pana Bakalu, že řekli, že o něm psát nebudou vůbec. No to je cesta, kterou myslím, že my si upřímně zvolit nemůžeme, protože my nemůžeme přestat referovat o ministerstvu financí nebo šlo o jedné politické... Ale bylo by to divný. Bylo by to dost blbý, myslím. No a on vám teda nevolá jako... Mě? No, jestli by vám volal, jako říkal tohle, to jsem tam viděl včera, nerad bych, aby se to opakovalo. No, on neřekne, že nerad, abych se to opakovalo, to on neřekne. Ne. Ale jako můžu poznat z toho, jako co mu asi neudělalo dobře, že v těch novinách. Tak to já bych to poznal i bez něj. To můžete volat mě, já vám to taky řeknu. No dobře, ale tak a vy mu řeknete, to nám je jedno, nebo milý Andrej, hlavně pošli vejplatu, já si udělat, co budu chtít. Ne, takhle to není. Já myslím, že on velmi rychle pochopil princip toho, jak ta média fungují. Myslím, že to pro něj bylo taky dost velké překvapení. Co si to vlastně koupil. Ale myslím si, že velmi dobře chápe, proč nemůžeme přestat reportovat o ANO nebo ministerstvo financí, to je mu zcela jasný. No ale tak všechny média někomu patří. Na druhou stranu je pravda, že deníky jsou tady jenom dva, ale tak dalo by se předpokládat, že o to víc se třeba Právo vymezí vůči Babišovi, teda ne? Jakoby to logicky bylo i pro ně konkurenční výhoda. Já myslím, že ne. Že budou víc kritizovat oni Babiše. Já si myslím, že právo takhle nefunguje poslední roky, ne. Právo tak jako koexistuje s těmi politiky. No a pak už deníky žádný nemáme. Pak máme ještě Lidové noviny. No a ty jsou vlastně... Ty taky patří panu Babišovi. Ono patří půl republiky, či on je problém.
že on, jakmile se pohne, jak je ve střetu zájmu, tak. Jakmile udělá krok. Ale je to transparentní střet zájmu, protože o něm vlastně všichni vědí. Ale všichni vědí, každý, že jeho druhý krok je střetem zájmu, protože půlka země mu patří, čili není divu, že je ustavičně ve střetu, buď se zájmem, nebo s majetkem. No ale vy teda máte jaksi tuhle dohodu, že vám do obsahu nemluví. A co ty novináři, nemají takovou tu autocenzurní tendenci, radši nebudu? Ne, já si myslím, že určitě ne. Když bychom vzali texty za poslední čtvrt rok, nebo 4 měsíce, to tam jsem já, tak si myslím, že někdy naopak jsou hyperkritičtí právě proto, aby nemohli být podezřívaný z toho, že mají nějakou jakoby vnitřní cenzuru nebo že se nějakým tématu vyhýbají. A tak, jak si plánujeme ty věci uvnitř redakce, tak skutečně to funguje. A to musím zaklepat, že k tomu přistupují tak jako ke každé jiné straně, jako ke každému jinému rezortu, jako ke každému jinému politikovi. No ale vy, když vedete takovejhle kolos, to je kolos. Kolik tam je novinářů? V Mladé frontě je přes 200 lidí. Přes 200 novinářů. Ano. To je šílený. Je. No a teďko, co jim říkáte? Píšte pořádně. Říkám jim to samé, co tady říkám vám. Musíte být vždycky absolutně přesní, nesmíte dělat chyby a všechno, co napíšete, prostě musí být pravda. No a na všechno ostatní se vykašlete. No tak dobře, a oni mají porady, kde si rozdělují témata, mají nápady, co by chtěli a tak dále, ale vy jste jaksi boss, že jo? Čili vy pak řeknete spíš tímhle směrem, tohle ne, tohle jo? Ta debata tam vzniká v širším kruhu. No. Oni sami přicházejí s tématy, ta jednotlivá oddělení a pak samozřejmě my můžeme s něčím přispět, pokud si myslíme, že tam něco chybí, že by se tam ještě mělo něco dodělat, že by tam ještě v tom týdenním, dejme tomu, plánu mělo nějaké téma být. Plánujete tam nějakou investigaci? Teda ono se vždycky říká, že investigace je drahá. Ona je dražší než cokoliv jiného asi, že jo? Tak je, protože kolega Sirovátka vlastně kromě nějakých drobnějších věcí, které dělal, tak kauzu OKD systematicky připravoval 3 měsíce. Psali novináři, že to vůbec neodpovídá. Ano, ano, taky u toho byli. Tak asi to věděli, no, na všech našich poradách. Tak oni to berou, oni by to stihli za týden, že máte smůlu. Tak na to můžu říct jenom, proč to neudělali. Oni se zaobírají vyššíma nějakýma věcma, nemají čas na tyhle kraviny dělat tady pro Babiše kauzu. Právě. To by vám vysvětlili rychle, ale ne, ale tak třeba investigace, to je vaše disciplína vlastně byla, tak plánujete to? Určitě. No. Já si myslím, že investigativní věci typu, jako bylo OKD, tak jsou články, které se prostě musí v Mladé frontě dnes objevovat. A na co se teda můžeme těšit? To vám přece tady neprozradím, to byste se přestal těšit. No a jak to máte s tím vynášením informací? To je u novin ohromně důležitá věc taky, že jo? Jako myslíte, jak někdo vynáší informace z novin? No, že teďko chystáme, no. Ne, to ví většinou velmi úzký okruh lidí. No. Takže proto pan Babiš opravdu mohl s klidným svědomím říct, že o kauze OKD se dozvěděl z těch novin. Z těch novin. Ano. No tak ono je to důležitý na obě strany, ale znáte to, tolik lidí, 200 lidí, to by bylo, aby někdo něco nevynesl. Ale oni to nevědí. Oni většinou, to nevědí. Většinou. No a propouštíte taky lidi? No, teď nepropouštíme žádné lidi, teď jsme naopak přibírali. Jo? Ano. Jste přibírali, jo? Ano, přibírali. Bylo potřeba, jak říkáme, stabilizovat tým. A vy se věnujete i té webové části? Ne, webovou část mají na starost kolegové z IDNESu, to je oddělená redakce, byť se snažíme úzce spolupracovat a nastavit nějaký model fungování. No ne, tak ono je to důležitý taky, protože tam je to zase někdy rychlejší, že jo? Jednoznačně a ta spolupráce je v tom směru nastavená, že ve chvíli, kdy je nějaká informace, o které víme, že ji neudržíme do druhého dne, do tištěných novin a je to věc, která by se měla hned objevit venku, taky dáme samozřejmě na web. A nežádlej na vás novináři trošku taky proto muži na to, že jste žena, že jako mají takový pocit, že... Víte, já jim do hlavy nevidím. Ne, tak se tak ptám, jestli nemáte pocit takový. Já tyhle ty pocity si nepřipouštím a upřímně ani mě to moc nezajímá. No ale vy jste přitom člověk, který přišel k novinám, že jo? Dá se říct skoro z ulice, že jo? Ano, já jsem si to odpracovala, začala jsem psát o těch nejmenších článků, což si myslím, že to je jedna z největších výhod, kterou jsem kdy v celém životě měla, že jsem prostě měla možnost psát opravdu od těch 3řádkových zpráv. Jo. Takže jsem... Vy jste nezřipsala tyhle ty 3řádkové? Ano. Říkala se tomu zlámané nohy a sebevrazy. Zlámané nohy a sebevraždy. Ano, sebevrazy. Sebevrazy. To byly, říkal jsem o kraťasy, to byly takový ty 3řádkové zprávy. Že spadnul cyklista a zabil se. Skočil z mostu, přejelo auto. No.
A to můžete přát, když se to nestane, že jo? Protože nikdo neví, jestli se to stalo nebo ne. No, do těch tří řádek tam těch informací moc neráda, takže na vás nemusí ráno si uděláte mrtvý sebevrahy, cyklisty, železniční neštěstí a můžete si jít lehnout, ne? No, ale zase ráno musíte pokračovat znova s tím. Znova. No, to je nevýhoda těch novin, že ráno prostě začnete dělat znova. A co se stalo, že jste se z toho dostala, protože ono, jak si se vypracovat, není tak snadný, že? No, asi nadřízení přišli na to, že dokážu napsat víc než ty tři věty o přejetým pejskovi, tak mi svěřovali čtyřřádkový zprávy a tak postupně dál. No, ale pak jsem čet několikrát nářek, že ty policajti to dávají slonkový a všichni to dávají slonkový. To je ale pech. No a no, tak to vyjadřuje taky určitý talent získat si tu důvěru, že se dostanu k těm materiálům, ale musí to být trošku jaksi ošajstlich, ne? Ošajstlich, jakým slova smyslím? No ty, s těma zdrojema, tak člověk se k tomu dostane opravdu od policejních zdrojů někdy, ne? To je jenom část zdrojů, si myslím, no. To záleží na tom, o čem píšete. No ne, že byste někdy ležela v roští s dalekohledem, to asi ne. No, ale to byste se divil. Jo. I takový případy byly. Jako není jich moc, protože... Jo, že jste si malinko zašmírovala. Upřímně z toho roští toho zase tak moc nezjistíte. No, ale jsou takový případy. Jo. I vy sama jste absolutně. I já sama. Že jste byla jako v terénu někde. No, no to i novináři chodí občas do terénu. No, já myslím jako za konkrétní věcí a no, jasný, tam nějakou skulinou pozorovala. No, když obecně chcete zjistit, jestli dotyčný bydlí tam, kde říká, že bydlí, nebo bydlí někde úplně jinde, kde říká, že nebydlí, protože by se na to nikdy nevydělal. Tak se holt musíte jít podívat, kde bydlí. Jo, tak to jste taky dělala, jo. Taky. A co doma, není to trošku ostrach třeba pro partnera? Oni už si nějak zvykli. No, člověk by měl respekt tomu, že vám lhát se nemusí vyplatit. Ale víte, my se doma vidíme tak málo, že není čas na práci. Ne. Ty se opravdu nevěnují. No a vy teď máte malý dítě, že jo? Roční, nebo? Tak to je taky obdivodný, jak to stíháte. No, co mi zbývá? Jak to? No, já si myslím, že se to dá zvládnout. No tak když to děláte, tak evidentně, ale tak já myslím, že vy byste nemohla bez novin být. To asi ne, ale zase na druhou stranu, pokud bych si měla vybrat mezi rodinou a novinama, tak je to asi jasný. Já to chápu, ale je to vlastně obdivný, člověk ani nepostřeh, protože předtím jste byla v Aktuálně, že jo? Aktuálně byl jsi taky projekt, u kterého jste byla na začátku. Ano, ano. A to právě to všichni říkali, že to jsme se úplně zbláznili. A ten ano. Se poved. Děkujeme. No. No to je vlastně jediná názorová platforma na webu. Taková. Na nějaký úrovni, dokonce i ty diskuze jsou někdy snesitelný pod tím, že tam hned není ty kurvo. tak je pravda, že to jsme si snažili celou dobu hlídat, protože úroveň těch internetových diskuzí je někdy. A to nejsou žádný strašné. Diskuze, já nevím, proč to tam furt je. To vypnul, jako. A proč se tomu říká diskuze? A oni nechtějí to vypnout, protože tam chodí lidi a dělá to klikance. No, uvažovala se o tom, že by se to úplně vyplo. V některých případech pod některými články se ty diskuze rušily, ale obecně u komentářů se nechali. U komentářů lidi, ještě. Někteří lidé rádi diskutují. Já víme, kteří to jsou, ale no. A pak se podepíše hrníček, že jo? Takže jako, to jako nevím, jestli to brát za... Ale teď se to zlepšilo, když je tam se svou Mirku poslouchají facebookovou identitou, tak už jsou jako... Opatrnější, protože tam má akci. Co kdyby si někdo našel. No, a je opatrnější. Čili vy to vidíte jak, tu budoucnost v rámci nezávislosti? Já věřím tomu, že dokud v těch novinách budou, tak budeme tak nezávislí, jako jsme nezávislí doteď. Čili dá se říct, jakmile vás Babiš vyhodí? Takhle to říkat nechci, ale můžu mluvit jenom o tom, za co zodpovídám já. No, ale dá se říct, jakmile vás Babiš vyhodí. To záleží na tom, kdo tam přijde po mně. Můžeme si říct, že jakmile vás Babiš vyhodí, že jak kdo tam přijde po vás. Čili jakmile vás Babiš, no tohle je strašně výhodná pozice pro vás, protože vy, když si vybudujete tu pozici, že jakmile vás Babiš vyhodí, je jasný, že chce, aby ho ty noviny poslouchali, jak on vás nikdy nevyhodí, kdybyste ho poslouchala. Já bych takhle nahlas tím nekalkulovala. Já myslím, že jakmile vás Babiš vyhodí, že je jasný, že už nechce nezávislou Mladou frontu. No ale tak je to majitel, to se respektovat musí, ne? To určitě, ale myslím, že jak jsem říkala, on velmi rychle pochopil, co si koupil. to... A že to nebude úplně tak jednoduchá věc, jak si asi představoval. No ale tak může mít tendenci říct vám, dobře, já chápu, ale promiňte, Sabino, tohle už je zvěrstvo. To může a já, když
budu přesvědčená, že to zvěrstvo není, tak mu řeknu, že to zvěrstvo není a on mě může nechat odvolat. A tím to bude vyřešené. A tím je jasný, že jakmile Babiš Slonkovou odvolá, že už jede na tobogánu. No ale tak ta nedůvěra k novinářům, řekněte upřímně, zase, že by byli všichni novináři tak čistí, že by tam nebylo PR, nebyly skupiny party, který si občas něco vyměnějí, aby někomu pomohli a tak dále, to ne, se asi zapřít nedá. To asi určitě ne. Jako, já jsem měla to štěstí, že jsem vlastně celý život měla možnost pracovat se slušnýma novinářema, s poctivýma novinářema. To, že mezi námi jsou nepříliš korektní lidé, tak je prostě taky pravda. Myslím si, že je to stejný jako ve všech vzorcích společnosti. A to, že nedůvěra k novinářům zrůstá, tak si myslím, že si za to můžeme do značné míry sami. Tím, co píšeme, jak se chováme a že nejsme schopni lidem předkládat skutečné pravdivé informace. No tak budeme doufat, že vás Babiš neodvolá, protože jakmile vás odvolá, řekneme si, že je jasný, že je po všem. Sabina Slonková.